Když nebudeme říkat ty přímo jednotlivé osobnosti, tak jaký vlastnosti by podle tebe měl mít dobrý prezident? Nebo je třeba z historického hlediska, jako který, kdo si myslí, že byl dobrý prezident, ať už u nás, nebo třeba i v jiných zemích? Hele, já si myslím, že Masaryk byl dobrý prezident. By the way, a to je taková zajímavá věc. To je taková ta klasická odpověď. No jo, ale já si to myslím z úplně jiných důvodů než jiný ostatní. On to nebyl žádný tatíček, to byl machiavelista jak prase. To je jako, že, nebo minimálně podle těch konspiračních teorií, co já jsem jako čet, to jako... Já jsem čet a to přišlo mi, že to je jako dobrý zdroje, že to podle mě ani není nějaký tajemství, že on prostě fakt byl jako docela úplatkář. Že třeba jako když potřeboval protlačit nějaký zákon a věděl, že nějaký předseda agrárníků je ve dluhách, tak mu zaplatil, mu dal z nějakých jako fondů, mu prostě svých jako černých fondů mu zaplatil mu dluhy a on pak hlasoval, jak mu potřeboval a takovýhle věci, že dělal. Jakože byl fakt jako ostrej. Že to jako ten image jakože toho prostě stařečka tyho na obláčku, který dělal všechno správně a nebát se nekrást. Myslím, že takhle tam u toho vesla nebyl kvůli tomu, že se těma věcma řídil. Těžko říct, a bereš tohle jako ty konspirační teorie, nebo kde jsi to četl? Hele, já jsem četl, to už je docela dlouho, takže já právě nechci tady, zase mě někdo tady začne okamžitě napadat, ale já jsem fakt jako četl několik jako článků od Peroutky. Ale ne, že o tady tam, no, jak prostě, jak za té první republiky, jak to probíhalo. A co teda určitě je pravda, co si pamatuju, že jsem slyšel v Českém rozhlase, tak Masaryk, když ho naposledy volili, tak jako Zeman je proti němu sportovec v nejlepších letech. Jako ten borec byl už tak, oni se nedokázali dohodnout, koho teda nominujou, takže zase teda jako řekli, že je on. Teď to jako strašně zjednodušuju, protože to pamatuju, že fakt mám blbou paměť, ale jako ta pointa je správná. No a tak on byl v takovém stavu, že neviděl, neslyšel, neměl žádnou paměť, takže on ani nedokázal přečíst už tu přísahu. A tam dokonce pouštěli záznam toho, jak tomu, jako oni jako to za něj přečetli, pak do někdo jako asi šťouchnul a on řekl, to přísahám. Jakože to bylo fakt, že to nemohl číst, protože už neviděl. Nemohl se to naučit na spomínat, protože to prostě nebyl schopný zapamatovat. A už tam prostě jenom něco zahuhlal a pak jako ho odvedli někam. Jakože tohle byl jako Masaryk ve svým posledním volebním období. Já nevím, on umřel ve funkci, ne, myslím, že to bylo třeba roka. A to teďka nevím, to si tady můžeš někde googlit, tak to zkusím. Já bych se musel připojit na internet, Já myslím, že to jako nedosloužil, no, ale že to tak, že ani za té první republiky to nebyla žádná jako sláva tady. Tady se to jako mezi sebou řezalo, že to bylo to strašně roztříštěný a ty jako žabomyší války tady úplně stejný jako jsou dneska, nebo možná ještě horší v skutečnosti.